Systém 2 roky dorost, 3 roky juniorka, co to přinese českému hokeji, je to dobře nebo špatně? Tak za mě, já to vidím ku prospěchu věci, jelikož nemáme přirozenou konkurenci, tak tuto je jeden z nástrojů, jaký udělá tu konkurenci. Zúží. Tam, kde si mužstvo bylo ze 2 ročníků složený, tak teď hlavně v tom starším dorostu nebo juniorech, tohle to, jak to nazvem, bude ze 3 a prostě tam ta konkurence bude muset být o kousek větší. Jo. Co s těmi hráči ročníku 99? Plánujete třeba v Platovech, že najdou uplatnění? Nedokážu tohle říct, protože je to zatím čerstvý, ještě jsme o tom úplně nemluvili, ale je to jedna z... nabízí se to. Jako